Hovory Zlátna, prezident České republiky na Radiožurnálu. No a pokud jde o Pussy Riot, no, tak ano, další trpící političtí rusní vězni. Je to pornografická skupinka, v tom panu Gorbaněvskému velice rád vyhovím. Ano, jsem ochoten se zastat, až budu mít jednání v Rusku, všech kurev deviantních dam, které dělají randal v pravoslavném chrámu. Budu se zastávat ruských tunelářů, stejně jako se zastávám českých tunelářů. Budu se zastávat veřejné soulože v pokročilém stadiu těhotenství, který notabene tak trochu souvisí s pornografií. Víte, co je to pussy v angličtině? Pussy. Myslím, že se to vyslovuje pussy, ale vím, co myslíte. Kunda. Takže s prominutím v textech této skupiny je kunda sem, kunda tam, no opravdu dokonalý případ politického vězně jako Vyšetaj. Podle mého názoru dosud ve svém konání učinila jednu základní chybu, že podlehla panu Gorbaněvskému a skurvila politické vězeňkyně. Posloucháte Hovory Zlán s prezidentem republiky Milošem Zemanem. Ale v podstatě Lidové noviny, které jsem dříve pokládal za odpadkový koš české žurnalistiky, se v mých očích staly latrínou české žurnalistiky. Není člověk, který by byl více atakován českými médii, než jsem já. A mohu si za to sám, protože v jednom parlamentním projevu jsem označil novináře za pitomce, dokonce, a uznávám, že to byla hyperbola, jsem řekl, že po vyhynutí Blbouna Nejapného je nejpitomnějším tvorem na zeměkouli český novinář. Můžu se zeptat něco mimo toho, co teď probíráme? Vy jste během toho našeho rozhovoru použil několik neslušných slov. Ano. Proč? Já jsem inspirován panem Schwarzenbergem, který v každé druhé větě říká hovno. No a vzhledem k tomu, že pražská kavárna má ráda pana Schwarzenberga, tak jsem se chtěl vlísat do přízně pražské kavárny. Nakolik myslíte, že se vám to daří? Vůbec ne. Ale můžu ji alespoň rozčilit a to se mně určitě podaří.